No, halo? Jste se do hlasové schránky. Hergot, je tam někdo živej? Vítejte u pořadu Mrázek volá. Uslyšíte tu zde nepřeberné množství zábavy a legrace. Pan Mrázek volá na různá telefonní čísla. Tentokrát se rozhodl zavolat na inzerát týkající se prodeji kočičky. Nazdar. Mrázek u aparátu, prosím vás, dovolal jsem se správně na ten inzerát na tu kočičku? Jo, dovolal jste se správně, ale mám před vámi dva zájemce. Rozumím, takže kdo dá víc, ten bere. Ne, cena je jasně stanovená, spíš kdo... Jako si losneme, jo? Kámenůžský papír? Prosím? Spíš kdo se první dohodne, ne kdo dá víc. Rozumím, mně na ceně nezáleží, ale prosím vás, máte prosím vás minutku čas? Ano, určitě. Výborně, prosím vás, já totiž nejsem úplně jako nějaký facemaker na takové kočičky, já se chci právě poradit s váma nejdřív o tom. Aha. Rozumíte, to není pro mě, to je pro malýho, protože poslouchejte mě dobře, to je důležitý. Já jsem malýmu koupil křečky a jim se strašně zahřívaly nožičky, protože malej s tím jezdil jak s těma malýma autíčkama, rozumíte, angličáky se tomu myslím říká. Takže křečci dlouho nevydrželi, tak mě právě napadla kočička, jestli je to pro něho vhodný vůbec. No, a co s tím chcete říct? No já se s vámi chci domluvit. Já vám... O čem? Jestli je to pro něho vhodný vůbec. Koťátko najít s angličákem, aby se mu zahříval třeba ocácek. No to já nevím, Ne, vy mi nerozumíte, to těm křečkům se zahřívají nožičky. Ale protože on si s něma špatně... Ne, já že se nezahřívají vám, teď byste se na to angličáka ani snad nevešel. Ale víte co, jako jestli někdo nechá takhle, jestli je to vážně, to co říkáte, a jestli vůbec je možný, aby křečci nevydrželi, že se jim zahřívají nožičky. No protože on s ním jezdil po kobercu. Jako... No dobře. No tak jako to pak asi spíš by mělo být na zodpovědnost někoho, kdo je debilejší než ten váš malej, že jo? No rozumím, proto se ptám, jestli je pro něho vhodná ta kočička, protože on tu kočičku neunese a mě ho je líto nechávat samotného doma. No tak já nevím, spíš nějaký hlídací pes. Já ten by ho pokousal, ne? Hlídací pes. No ne, to asi ne, já myslím, že to ani nemá smysl, protože když mi řeknete takovouhle věc, jakože to chcete pro takovýhleho kluka, který mu je dovoleno dělat takový věc. Není mu to dovoleno, parchantový, ale on to dělá, když my nejsme doma. Jo, a on sám je doma a vy nejste doma. Samozřejmě. No. Tak jako proti gustu žádnej když. Rozumím, takže 3300 korun. Prosím? Takže rozumím, takže 3300 korun a nešlo by to za 2000? Tak ještě jsem nerozuměla, nešlo by to kolik jste nabít? 2000 korun. Ne, určitě 2500, poprvé, podruhé, 3000. Dobře, tak jako, chcete se mě na něco zeptat, nebo chcete jenom vést monolog? No, jestli mi tu kočičku prodáte. No, asi ne, a vy asi dobře víte, proč ne. Asi ne? Určitě ne. Určitě ne? Jste si jistá? Nechcete nápovědu 50/50? Ne, určitě ne. A je to nějaká legrace asi, že jo? Já zrovna dneska jsem indisponovaná hlasově, takže mi hrozně nepříjemný telefonovat. Rozumím. Nicméně jako úplně jako hovor v pohodě, všechno, jak jsem řekla, bavíme-li se o těch skutečných věcech, cena je jasná, nelicituju o ní. Jsou před vámi zájemci, že navíc vy se mi jako zájemce opravdu zdáte, já to kotě mám docela ráda, takže určitě... Já bych ho, však mladý bych ho taky měl rád. Pořiďte malýmu dalšího angličáka, nebo s ním jezděte vy, já myslím, že to tak bude dobrý. Jo. Takže se nedohodneme se? Nedohodneme. A ještě se chci zeptat já jednu věc, měl byste chviličku. Samozřejmě. Jestli něco vyhrávám za tenhle telefonát. Jak jako jestli něco vyhráváte? Ne, jestli já něco vyhrávám.
omlouvám za to, jak jsem vtipná s klaunem, který volá mě. S jakým klaunem, prosím vás? Ne, to nemá být urážka, ale jako tu otázku jsem myslela úplně vážně. Mně to vážně připadá jako nějakýho seriálu. Ze seriálu, prosím vás, paní, prosím vás, nesledujte ty ordinace, ulice, protože vy ženský jste z toho pěkně zblblí. To není žádný seriál, Ježišmarja. Já vám volám a chci si koupit kočku. No jo, no. Tak ne,